Čaute kamarádi, vítám vás u nového videa a jsem tady s mým kámošem, můžeš pozdravit. Cus, tady holub. Jo, dobrý, skvělý pozdrav. Tak, hrajeme FNAF, což je ten Freddy Fazbear, tak, v Robloxu, jo, v Robloxu, ne, to už jste asi poznali, že to je v Robloxu. Tak můžeš to zapnout. Jo, jdu na to. Dáme jedničku nebo kolikátku? Jo, jedničku. Ok. My už jsme tohle hráli i včera a zkoušeli jsme to víc, ale nepochopili jsme to, takže prostě pro nás je nejlepší ta jednička. Pochopili, akorát jsme oba dva chcípli. Jo. O tom, jak z obou stran šel Freddy a z druhé Chica se nebudeme bavit. Jo, takže už jako třeba takovou hodinu, jakou jsme to hráli, takže jako hej, něco já si jdu něco koupit. Jo. Něco koupit. Jo. Já na tebe počkám. Tak, můj kamarád si dá něco koupit a pak půjdeme. Tam je takovej baráček vzadu a tam jakoby půjdeme, nebo znáte tu hlavní místnost, prostě tam jsou kamery, oni se budou hejbat. Pojď už, no kašleme na ně, já jdu. Počkej na mě. Ne, tak. Je animatronici. Hej, a ten Fox už dneska bude vylejzat. Ten Fox. Jo. Tak, jdem se podívat. Ještě jsou v pohodě. A neplýtvej moc baterkou. Jo. Nekoukej se tam. Buď ticho. Chica zmizela. Lidi vidíte, Chica tam není. To je taková ta slepice a ona zmizela. Takže teď někde chodí. Takže jdem se podívat. Si ji neuvidíme. Jo, tamhle je Chica. Tamhle je Chica. V té velké místnosti, já nevím, kolikátka to je. Jednička A? A nevím, ale prostě v té velké místnosti. Na 18. Jo, na 18. Vidíte, tamhle je ta Chica. A furt tam je ten Freddy a furt ten zajíc. A nekoukej se tam. A ty jsi venku? Jo. A tamhle je Chica, ta sem teď stojí, jdem k ní. Haló, Chico? Nechoď mi. Ne, ona jde po mně! Ona jde po mně. Ne, prosím, až mě nezabije. Prosím. Ona se na mě kouká, vidíte, jak mě svítí v oči, to je strašně creepy. Já vám pak jako klasicky do popisku napíšu, jak se tahle hra jmenuje. FNAF Co-op. Jo, ne, já to vždycky píšu do popisku. Takže pak se můžete podívat. Já tě vidím na kamerách. Aha. Všichni jsou zatím na svém místě. Krom té Chicky. Freddy jde! Freddy jde. Na kolikace? No, jde asi do té 8 nebo do té 3, nebo kolikátka to je. Chica odchází. Jo, jdou do té 8. Jsou tam oba dva v té 8. 8 je kde? Nebo 7. V 7. Je Chica. A jo, je tady Chica. A jenom Chica. To je Chica od... Něco se děje. Kde jsem Chica? Chica odešla. Ona je tady za rohem. Já když přijdu tady do těch dveří, tak ona tam vybavne. A ten Freddy, já jsem ho viděl někam tam za tím rohem. Já to jdu obejít z druhé strany. Se jdu podívat. Zatím dobrý. Ta Chica tam není.
Kde se směje ta čika? Freddy! Kde? Běž na druhou. Tady je čika. Tady je čika. Ne, to je Freddy. To je čika. A teď si druhý ten Freddy. Tak běž kontrolovat tu druhou. Odešel zajíček. Jo, máme 68%, tak to moc neplejtvej. 67. Je tam. No, Je to bylo. To je čika. Ne, ona sem jde. Ty seš. Bacha na tu druhou stranu. Tady nikdo není. A není tam ten bunny hop? Je tam pořád a musíš tam probliknout. Už tam není? Čika už odešla. Dobrý. Čika odešla. Jo? Mamo, jak to Nebyla. No nic. Bonnie mě zabil, no. Tak teď to musíš zvládnout. Další hru. Ne, musíme to. Já ti budu radit zase, kde jsou. Takhle, když vás někdo zabije, tak takhle budete duch a můžete lítat. A oni vám nic neudělají. A tady to máte, že respawnete se další noc. Hej, jsou obě dvě dveře dobrý. Jo. Ale Freddy nevím, kde je. Bonnie jde na svý místo. A Chica jde do té sedmičky, myslím, nebo do 7 nebo 8. Kde je? Bonnie tam není. Bacha, Chica. Tady z té strany, ano. No, ještě nemusíš. Já ti řeknu. Můžeš to otevřít. Je obě dvě? Jo, obě dvě. No, jo, obě dvě. Oni jdou z obou stran. No, ale oni... Já to tady prolítávám. Takže... Takhle to funguje. Čika jde. Bacha, ne! Dobře. Tak, Freddy je taky. Tak. A tady na té straně, na té levý je v pohodě. Už mám 39%. Kolik je hodin? Jo, až tam bude to 6. Já to probliknu. Až tam bude to 6, tak pak se oživím, protože to bude další noc. Čika jde na pódium. Fredouši, běž pryč. A Freddy, jo, ten tady stojí před těma dveřma za rohem. A tady ty dveře nalevo jsou v pohodě. Nalevo dveře jsou v pohodě, tam nikdo není. To můžeš otevřít, no. Ten Freddy odešel. Ne, on prostě tam kempí. No, on tam furt je. Tady je kuchyň, takže kuchyň vypadá takhle. OK. Bacha, ten jde na své místo, podle mě. Počkej. Jo, ten Bonnie jde na 3. Myslím, že to je 3. Nejsem si jistý. Myslím, že to je 3. Jo, je na 3. Čika odešla. Čika jde teď z druhé strany. Ne, tak nejde, sorry. Ale je tam Freddy. Přímo za těma dveřma. Napravo. Napravo je Freddy přímo za dveřma. Není. Je? Tak je otevři. A jo, už jde. Bacha! Jde Čika. Čika jde. Ne. Z jaký? No z té pravý. Opět. Za chvilku bude 6. Bonnie je furt na té 3, myslím, že to je. A Lišák furt nejde. Jo, oni jsou z obou stran. A tady si levý nikdo není. On je furt Bonnie na té 3. Čika jde na svý místo. Ale Freddy tam furt je. Přímo za těma dveřma.
My máme 3%. 2. 1. A ten Freddy odchází. Kolik, no to nevím. Dan? GG. Tak takhle to lidi dopadlo, no. Oba dva jsme umřeli. Tady je moje mrtvola.